Čužbus Omnibus jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska bych tady s váma chtěl probrat moje dojmy a pocity ze čtení amerických bohů Neila Gaimana. S tím, že nebudu mluvit o té knížce, o tom jeho slavném fantasy, který napsal v roce 2001, ale o komiksové adaptaci, že jo, američtí bohové teďka jsou v kurzu, máme seriál, který se chytil, bude mít delší série a tak logicky si v Dark Horse řekli, že budeme ždímat Gaimana, když to jde, a vydáme mu i komiksovou verzi. A tak vzniklo tohleto. V téhle knížce, která tady vyšla hezky v pevné vazbě na kvalitním papíře, máme kompletní první sérii Američtí bohové stíny, která má celkem 9 sešitů, takže je to docela macek. Ale není to kompletní knížka. Je to jenom nějaká její část. Já se přiznám, že jsem knížku nečetl, ani jsem neviděl seriál, takže úplně nedokážu posoudit, jako kolik z té knížky tady v tom komiksu je. Buď jak buď, Američtí bohové, abych moc nespojiloval, nám vypráví příběh pana Stína, hlavního hrdiny, což je Afroameričan, který ho propustili z vězení. On se těší, jak už se vrátí domů za svojí manželkou a začne žít jako klidným, spořádaným životem, ale věci se tak nějak úplně jako zkomplikují, nejde to všechno podle plánu a milej pan Stín skončí v novém zaměstnání jako osobní asistent a osobní ochránce tajemného pana Středy. A pan Středa má patrně nějaký jako nadpřirozený schopnosti a Stín se díky němu začíná setkávat s celou řadou takových jako podivných individuí, z kterých se klubou jako bohové. A tím myslím teďka jako pohanské bohy ze slovanského, severského nebo třeba egyptského panteonu. Problém je, že říkám, Gaiman to napsal jako knížku, že když píšete knížku, tak to máte všechno hezky rozfázovaný, nejdřív máte nějaký jako úvod, kde představujete ty postavy, začne se to šmodrchat a pak máme nějaký závěr. Nevím, jak to řeší seriál, ale problém tady toho komiksu je, že za těch 9 sešitů vy vlastně nemáte pocit, nebo když jsem si tohleto přečetl, tak já nemám pocit, že bych dostal plnohodnotný příběh. Já mám pocit, jako bych si přečetl první kapitolu něčeho. Celý tu knížku vlastně jenom ten Stín jde z místa na místo, potkává nějaké ty postavy, baví se s nimi, zjišťuje, co jsou zač, kdo jsou zač, a ten příběh se teprve začíná rozjíždět. Což jako když na to koukám, že to je komik za 750 korun, chtěl bych od toho asi něco víc. Jo, to už za těch 750 korun si koupíte knížku a ještě vám zbyde na Rebirth, že jo. Navíc je to adaptace, která podle mě má smysl fakt jenom v případě, že se vám fakt jako echt nechce číst ta knížka a dáváte přednost komiksovému médiu. Že on to adaptoval Craig Russell, což je takový jako dvorní Gaimanův adaptátor, dělal Vražedný tajemství, dělal knihu hřbitovní, logicky dělal teda i Americký bohy. A je to taková jako adaptace, kde on k tomu přistupuje jako úplně ke všemu, jo? Že je tam hromada, že jo, dialogů v té knížce, takže tady je hromada scén, jak ty postavy se jako spolu sedí u stolu nebo někam jdou, jedou v autě, povídají si do toho Russell, protože moc neumí vyprávět obrazem, tak tam hodně cpe právě jakoby ty vyprávěcí rámečky a prostě pomáhá si tady jakoby úryvkama z té knížky. A celkově to fakt jako z toho komiksu hodně smrdí, že to je adaptace, že to je příběh, který nebyl původně tvořený tady pro tohleto médium. Ostatně jako, že na to ten Russell i trošku dlabé a že ten Gaiman je tak silný jméno, značí i konce těch sešitů, který nemají vůbec nikdy žádný výraznější cliffhanger. Vlastně pořád tam, nikdy tam vlastně není úplně taková ta touha hnedka číst dál, vědět, co bude dál. Vlastně celou tu dobu jenom sledujete Stína, jak někam jde, jak vždycky něco zjišťuje. A takhle, nechci vůbec říkat, že to je špatná adaptace a že ten příběh je špatný, to vůbec ne. Adaptace je to skrz naskrz průměrná. Není v ní vůbec nic, co by mě jako nějak jako extra zaujalo, díky čemu bych si řekl, wow, to v tom komiksu vypadá úžasně, jo, jako to má nějakou přidanou hodnotu pro mě, dovedu si, no myslím si, že kdybych četl knížku, tak mě to nic moc navíc nedá. A ten příběh je hrozně zajímavý, jako to, co tady Gaiman rozehrává kolem jako bohů, kteří přišli s imigranty do Ameriky a usadili se tady a začínají, jako žijou si nějakým tím svým životem už tisíce let a najednou se začínají objevovat nějaký, jako nějaké hrozby pro ty božstva, tak ten je super. A dovedu si představit, že se to pořádně v dalších dílech rozjede, ale zatím je to pro mě hrozně málo. Jako když se podívám tady na tu minisérii, tak ona v mnoha ohledech jako funguje. Ty postavy jsou skvěle napsaný, vy chápete, kdo má s kým jaký vztahy, postupně se před čtenářem otvírají další a další tajemství, ty záhady jsou relativně zajímavý, sem tam se to
jako proloží a oživí nějakou povídkou od jiného kreslíře, k tomu se za chvilku dostanu. A jako čte se to hrozně příjemně, jo? Já nemůžu říct, že by mě to nebavilo, to vůbec ne, naopak jsem si to čtení užil. Ale fakt mám jako pocit, že tady dostávám na 9 sešitů strašně, strašně málo. A že z toho ten Russell mohl, kdyby se jako víc snažil vytřískat víc. O kresbu se postaral Scott Hampton a ten styl je takový hrozně specifický, nedá se říct, že by to byla úplně typická mainstreamová kresba. No, minimálně na první pohled, když na to kouknete, tak zaujme coloring, který je takový hodně vodovkový, využívá temné barvy, patrně to má navodit takový ten pocit, že se stahují mračna nad tím naším hlavním hrdinou i nad těmi jako jinými bohy. Jako je to fajn, ale furt mi tady, říkám, chyběl takový úplně nějaký wow panel, nějaká wow práce s médiem, jako si třeba Game Man vyhrával v Sandmanovi předehře, nebo taková ta snová kresba, která byla v Lovcích snů, že jo, ze Sandmana, na kterých se taky Russell podílel. Tady jako občas zužuje hodně panely, a potom to oživuje právě těma hostujícíma kreslířema, když se na scéně objeví nějaká vedlejší postava a začne vyprávět svůj příběh, jak se třeba dostala do Ameriky, tak si na to právě pozvali vždycky nějakýho jiného autora, který má třeba s tím žánrem už nějaký zkušenosti. Když tady máme vikingský příběh, tak ho kreslí Walter Simonson, že jo, který si udělal jméno svým Thorem, píše Ragnarok, takže kdo jiný by měl dělat viking než on. A tohle jsou moc příjemné stránky, tyto právě, ten Simonson se ještě tak jakoby drží toho mainstreamového stylu. Je tady třeba kratoučký příběh z Afriky, který je dělaný vlastně jenom bílou a červenou barvou a ten vypadá naprosto náramně. A škoda, že takovýchhle experimentů tam není úplně víc, že se maximálně změní styl, ale ta práce s tím médiem zůstává taková jako furt stejná. Takže když bych měl americký bohy zhodnotit, tak já vlastně furt sám nevím. Na jednu stranu říkám, je to v pohodě udělaný komiks, jo? Jsou tam dobrý postavy, vztahy mezi nima, vyprávění funguje. Příběh Neila Gaimana je hrozně dobrý. Na druhou stranu je to jenom úvod. Tady dostanete v 9 sešitech fakt prostě úvodní kapitolku, nedojde tam k žádné akci, je to jenom představovačka postav, což si myslím, že je hrozně málo. Chybí mi tam něco, co by mi řeklo, hele, má smysl číst americký bohy v komiksu. Jo? Vykašli se na to, že by si koupil knížku, my ti tady dáme na tu látku nějaký nový pohled. Jo? Což já jsem teda knížku říkám nečetl, ale nemám pocit, že by tady něco takového bylo. A ještě tomu ani moc nepomáhá ten Russell, který se často sklouzává právě k těm berličkám v podobě těch jakoby vyprávěcích rámečků. Jo? Takže jako je to takhle v pohodě, ale posuďte sami, jestli teda jste dostateční gamerovci, jestli to potřebujete ve sbírce, nebo jestli prostě sáhnete třeba potom po prostě jiným médiu. No. Takže to je asi k americkým bohům takhle všechno. Říkám, jako přijde mi to jako ryze průměrná adaptace, která nemá chyby, ale i ničím nevyčnívá. Budu strašně rád, když mi dáte vědět, pokud jste četli knížku, tak jakou část tenhle ten komik zabírá, jestli to je jenom půlka, jestli to je třetina, kolik vlastně toho ten Russell udělal. Budu rád, když mi napíše někdo srovnání, kdo četl oboje. A já se budu těšit zase příště, dejte odběry, lajky, všechno znáte. Můžete mě podpořit na Patreonu a komiksu zdar.